Já ti dám, co je, vole, že opadneš. Máš nějaký problém? Jo, mám. Máš nějaký problém? Dej no, popušu. Počkej, já se musím zapálit. Podrž mi kameru. Ty se zapálíš. Ano. Jo, asi srandu. Máš nějaký jointy? Ne. Ty nemáš. To je poprvé, co nemáš. Okay. Ty vole, jsem mi vysypal sama. Jo? Hej, ty krávo, ty jsi mi dala prázdnou krabičku. No. Ukaž, jak se směješ. Já tě natočím. Ne. Dělej si práska. Já si dám práska, tak jo. A dej na huj. Dej mi tu krabičku, a to mám na další cigára. Na další. Na další. Ej, ty krávo. Ne, ty krávo. Jsi za školou, budeš mi tady něco říkat. Já až za školou, já mám pauzu, ty debile. To bychom asi nebyli u Olympie, debile. Čekej, pozor. Se dá Co to děláš? Dávám si to do tašky. Nejsem jako ty, mám tvoji bundu a budeš tady na mě házet kedy, ne? Cigáre. Víš,